Tohle je ta kapka, která přetekla. Promiň, Bundo, zklamal jsem tě. Měl jsem ti ukázat, proč bys měl žít, ale nemám jediný důvod. Takhle mi ty křídla nedaj. A víš, jakou nahoře vyfasuješ ženskou navození ve Vojetině? Stejně je tou, s jakou si nucenej jezdit tady u vás dole. Bože, já mám život. Necej si nic. Počkej s tím. Já se chci vrátit ke své rodině. Proč? Koukni se. Jsou šťastní. Svět je jim volnej. Myslíš, že to dopustím po vší té hrůze, kterou mi připravili v mém životě s nima? Já chci moc žít. Bunda, myslíš to opravdu? To znamená, že budu andělem. Dostanu svoje křídla. Budu skutečný anděl. Ale nejdřív se mrknu na svou ex-manželku. Ty jsi měl fakt rád, co? Ne. Ne, já jenom chci postavit porci kotlet tak, aby na ně nedosáhla těma vepřovýma prstama. A pak, až se s tím 500-kilovým zadkem nahne nad stůl a zvedne svý tři brady, aby si jednu mohla nacpat do pusy, proměněj se ve mě, 20letýho prohnilýho vojáka. Jak se ti to líbí, Telmo? Taťka je doma na Vánoce, ty prase, ty jeden tlustý červe! Ha?